oblečených a pred porotu sa chystá skupina so zvláštnym názvom. Jakub, ideš? Osol mi žiť. No, babci majú prosto taký zvláštny zmysel pre... Nenajdeme, no, ale neviem. Tak schválne, jestli sa pred porotou v tom oblečení uvaří dřív, vyším to osol. Tak páni, nech sa páči na pódium. Čo najmenej tepla nech vám je v tomto. Je nám teplo. Nám zebe. Nám zebe. Dobrý večer. My jsme skupina Osol mi řiď. Jsme prodavači kožichů. Jsme v tom fakt nejlepší. A teďka máme i nový katalog pro letošní zimu. My bychom vám ho chtěli strašně ukázat. Můžeme vám ho dát? Ještě je. Ne, ne. Ten název není hanlivý. Je úplně blbej. Hlavně, jestli můžeme ten katalog, jako my budeme mít vystoupení, kde bude strašná zima a bude zebat. Já si pro něj jdu. Jo. Dobře, pane Dejdar, děkujem. Děkujem. Můžete rozdat další dva, prosím. Pokud kolegové budou chtít, oni si ho vezmou, nenuďte do ničeho, tady jsou. Vidím, že paní Bílá je málo oblečená dneska. A protože bude fakt zima varuju sebe. Tě, uděláš krok, varuju tě. A my vám chceme nabídnout do deku. Nechcete deku. Ale panové, dejte pro mě. Jsme jistě zlí, co budete robit? Budeme dělat parodii k písní Rytmus B a naše verze se jmenuje Zebe. No, už originál je na červenou a... Ach jo. Ne, dobře, tak my už se k tomu vystoupení, jestli můžeme teda. Yeah, já jsem tu kápu. Yeah. Ovládněm celý svět. Pustíme hudbu? Sibiři tam do sebe, v Rumunsku tam není sebe, v USA tam si mě sebe, na Havaji klima sebe, v Puerto Rico klokar. Moju bratru vítám sebe. Používám fén, aj kondicionér. Používám fén, a furt mi tam sebe. Používám krém, aj kondicionér. Tak je tu porád, len topíme, prošti sebe, proč sebe sebe. Je tu porád, len topíme, prošti sebe, prošti sebe. Je tu porád. Děkujeme. Toto bylo to nejstrašnější, nejdlhší, nejhloupější, nejneoriginálnější. Kluci, neblázněte přeci. Nejde to jinak. Vy vykašlete se na ten název, vykašlete se na tuhle tu image. Asi mě nebudete mít rádi, ale mě to nevadí, že já vás takhle taky nemám rád. A my bereme váš názor, to je úplně v pohodě. Já vím, ale... A my s tím názvem asi možná zůstaneme. Ne, zkuste to jinak. A jak byste nám poradila? Poraďte nám název. Nemám čas. Postupujete, dovidenia. Umíš si představit, že by si byl soutěžící?